Takže ahoj, vítám vás u dnešního infa a dneska se s vámi musím rozloučit. Ne jako navždy, to jako ne, jenom já vám to řeknu na rovinu. Odjíždím na tábor a to zahajuje hodně informací. Tak jo, já jdu zrovna k těm informacím a tak. Takže jdeme na to, No, takže první informace, nebudu vám natáčet videa, to je ta zásadní informace, prostě já si sebou nemůžu vzít tablet, jestli se nám tuhle gumičku jenom, nemůžu si sebou vzít tablet, ani mobil, ani telefon, prostě nic, to je hrozný, tak gumička musí zmiznout, takže poslední video bude takový mini music video, vlastně no. No, a možná i život LPSKčky 5. Takže doufám, že vám to fakt nevadí. Tak jo, druhé info, nebudu si s váma moc psát. A to mě hodně mrzí. Já si s vámi nebudu moc psát a to mě hodně mrzí. Protože prostě vy jste půlka mýho života. Kdybyste nebyli vy, tak bych ani nedatáčela na YouTube, protože by to nemělo cenu. Takže vám moc děkuju za podporu a za všechno, co jste pro mě udělali. Děkuji. Konec! Nedělám si stranu. Takže a třetí info. Odjíždím zítra v třetí. Ano, zítra 15. července v pátek 2016 v půl třetí. Takže do dvou, protože ve tři v půl třetí se budu nějak balit a všim. Já jsem nějak zbalá, nech to být. A prostě já si s váma ještě můžu psát zítra do půl třetí, takže když mi, ne, do dvou, takže když mi něco budete chtít napsat, napište mi to teď, nebo brzy teď, kdo se na to díváš, třeba ty, nebo vy, nebo tak. Takže mi napište buď to teď, nebo až pak, to je jedno. Ale můžete až do zítřka do dvou. Takže jak chcete, ale nevím, jestli vám teďka večer budu odpovídat. No, asi zřejmě ne. Pardon. No, já nevím, co ještě mám říct. Prostě se mi po vás bude stejskat. Tak ahoj. Ahoj. Proč tak pomalu? Čau. Jo a poslední teda video bude, možná ale život LPSKčky. Hele víte co, poslední video se nechte překvapit, ahoj. Možná i žádný nebudou poslední videa, tak čus.